Čus lidi, je tu dneska Fex, vítejte u mýho dalšího vlogu. Dneska si povíme něco o dnu svatého Valentýna. Tento svátek se slaví převážně v anglosaských zemích a je každoročně slaven 14. února. Je to samozřejmě svátek lásky a náklonnosti mezi partnery. To jsou ti, kteří nebyli spolu a pak se našli a pak jsou z nich partneři, chápete? Je velice běžné, když se na tento den posílají pohlednice, čokoládové bomboniéry, dárky, květiny a cukrovinky a většinou s tematikou srdce, jako symbolu lásky. V poslední době se to ale jaksi stává spíš komerčním svátkem. Tak jako asi všechny svátky, Vánoce a Velikonoce a všechno takového, že ať máte jakýkoliv svátek, tak všechno je to v televizi a hned tam jsou nasadné reklamy na nějaký výrobky. Podnikatelé a obchodníci musí nasadit nějaké skvělé reklamy, aby vás to upoutalo. Vy půjdete do toho obchodu a utratíte tam ty peníze jenom proto, že jste to viděli v televizi a že je ten svátek. Tak, teď si povíme něco o historii a důvodu, proč vlastně vznikl Den svatého Valentýna. Proč se slaví 14. února. Původ tohoto svátku je takový, že jako Den svatého Valentýna se stal až díky knězi Valentínovi, který žil za doby císaře Marcuse Aureliuse Claudiuse II. To je teda dlouhý jméno. No a tento císař zakazoval svým vojákům, aby se vdávali. Pardon, ženili a zasnubovali, tak jsem to chtěl říct. Vojáci nejsou ženy. No, ale v Izraeli bojují i ženy, takže jsem měl částečně pravdu. No, on jim to prostě zakazoval a zakazoval jim to proto, protože se bál, že by chtěli zůstat doma se svými rodinami, manželkami a dětmi a že prostě nepůjdou bojovat a že by truhlili děti, manželka a rodina a prostě nechodili do války bojovat na toho císaře, který říká, že vy prostě půjdete tam a tam a prostě nechtěli, jo? Že by nechtěli bojovat. Jenže Valentín zdoroval a nechtěl přijmout toto nařízení a tak tajně oddával mladé páry, aniž by o tom císař věděl. Bohužel, když je něco v tajnosti, tak stejně se to někdy někdo něco prostě někde dozví a prostě se o tom císař dozvěděl, že to dá tajně. No a co následovalo? Chudák Valentín byl za toto činění zatčen a popraven 14. února. Nakonec se tento příběh rozšířil mezi lidmi a od té doby se z toho stal romantický svátek, který je nyní pravidelně slaven 14. února. Tak to by bylo k historii a teď vám řeknu vlastní názor. Tak, čím bych začal? Vždycky, když se slaví tento svátek, tak vidím strašně moc příspěvků od lidí na Facebooku. Nesnáším to, neslavím svatýho Valentína, prostě jsem proti a úplně, jo, prostě vůbec mě to nezajímá. Tak, koho to zajímá? Prostě nikdo na vaše keci není zvědavý a když ho neslavíte, tak prostě o tom nemusíte dávat vědět celému světu a prostě si zamkněte hripák a buďte sticha, no. Prostě nic nepište, neslavte to, nikomu nic neříkejte, abyste si třeba do hospody na pivo. A dělejte si radši jiné věci, například se můžete učit do školy. No, to by byl asi můj jediný názor, že nemám rád tady tyhle vyřvávalky a to je asi všechno, jinak proti tomu to svátku nic nemám. Je to takové zpestření, protože většinou týdny jsou prázdné, že moc těch svátků nemáme, takže proč ne, proč nezavíst nějaký nový trendy a tak. Takže to by bylo asi ode mě vše. Já vám děkuju za pozornost a doufám, že jste se z mého videologu, vlogu něco naučili a poučili a dozvěděli něco, co jste nevěděli o historii tohoto svátku. Jestli ano, tak budu moc rád a jsem rád, protože určitě jo. No a já se na vás těším u dalšího videa, protože teďka vůbec nevím, co mám nahrávat, tak jsem prostě nahrál tohle a doufám, že se vám to líbilo. Můžeme nahrát něco dalšího klidně, není problém. No, to bude tak fakt vše a já se na vás těším u dalšího videa. A mějte se moc fajn lidi a užijte si Valentína. Čau, dneska Fex.